Bariton. Ne, to je bastovka. Ale bylo to vyštěné. Tenorek. Vítám vás na 42. jízdě králů tady u nás v Doloplazích. Mé jméno je František Bílek a budu vás provázet letošní jízdou králů. Je neděle 2. července a před kostelem svatého Cyrila a Metoděje se scházíme s hostujícími folklorními soubory. Letos přijeli 4. Sacan ze Vsetína, Hrochoťan ze Slovenska, Komorno z Polska a Karavanke ze Slovinska. Jízda králů začíná jako vždy vystoupením dechové kapely Věrovanka pod vedením Jirky Uhlíře. V 11 hodin začíná v kostele slavnostní krojovaná mše. Stalo se tradicí, že přední řady obsazují naši hosté a tak je tato mše výjimečná nejen připomínkou svátku slovanských věrozvěstů Cyrila a Metoděje, ale úžasnou atmosférou, kterou do Doloplaz přináší domácí i zahraniční folklorní soubory. Letošní krojovanou mši celebroval otec Norbert, který se s námi podělil o svoje pocity. Veliké pocity, jednak vděčnosti za to, že to tady tak žije a že tu máme, jak jsem se dověděl, vlastně zástupce mnohých slovanských národů, což jako se Cyril a Metoděj museli těšit i v nebi. Mše končí a na Doloplazské návsi je k vidění unikátní dobová zemědělská technika. Tady si můžeme vyzkoušet celou řadu lidových řemesel. Samozřejmě nechybí odborný výklad pana Zlámala, který se svému koníčku zvěratelství věnuje už pěknou řádku let. Ono to začalo tak před x rokama, kdy byli kluci malí, tak jsme táhle vepředu oblíkli kluky do kroje a brousili na brusu nože a strašně se to líbilo. No, potom bylo setkání Hanáků, tak jsem dal dohromady ten starý vůz a nějaké drobnosti a pak se ozvali někteří lidi, nechceš to, vyhodíme to, rozbili bychom to. No a ono se to zvrhlo, už mám zakázaný trochu jezdit na burzy, protože tam se toho dá sehnat nejvíc. Občas někdo něco přinesl po dědovi, po pradědovi, od hoblíku, od trdla na dělání, povidel. A za těch x let se toho nazbíralo hodně. A lidem se to celkem líbí. No. Hanácký trojboj, který se odehrává v horní části naší obce, je soutěží o vstupenky na folklorní odpoledne. Stačí, když uřežete polínko, odvezete pytel obilí, nejlépe s paní mámou a hodíte závaží za vyznačenou hranici. Kapela Věrovanka doprovází celou jízdu králů a po polední otevírá program na roztančené Doloplazské návsi. Tak Věrovanka vychází vlastně z hanáckého folkloru. No, snažíme se ho prezentovat a zařazovat do repertoáru a vlastně i s odkazem na skladatele, tedy na Hané působili, na Antonína Žváčka, Honzu Pavla, vlastně i dědu s tatou, kteří některé věci upravovali, na řadu dalších skladatelů, kteří chceme, aby prostě žili, aby se přidávali a aby i jejich písničky dál fungovaly, tak proto je zařazujeme a jsme rádi, že můžeme čerpat z této tradice. Roztančená náves žije. Od horního po dolní konec obce zní lidové písně, všude se tančí a je skvělá nálada. Nadšení jsou všichni, účinkující i návštěvníci, kteří se k nám do Doloplaz přijeli na jízdu králů podívat. Stejně jako hejtman Olomouckého kraje pan Josef Suchánek.
když se tady podíváte kolem, tak tady to opravdu žije. Jsou tady ukázky všeho možného, starých nástrojů, starých výrobků, starých postupů, řemesel. Já jsem vlastně se dneska dozvěděl, co to je motovidlo, což jsem nevěděl, ale dá se tady dozvědět spoustu jiných věcí a myslím si, že je to krásné. A ta tradice je pěkná. Já jsem hrozně zvědavý, jak to tady dneska bude probíhat, jak to bude vypadat. Jsem zvědavý na nového mladého krále a myslím si, že je to hodně pěkné. Je to pro nás obrovská podsta, protože do souboru chodí od 3 let, tudíž se jakoby dočkal a jsme strašně moc rádi, že může být, nebo i my můžeme být součástí jako této tradice skvělé, které se tady prostě jako věnují v Doloplazích, všichni prostě kdo se zapojí z té Olešnice a myslím si, že moje mamka, babička, by byla strašně na něho pyšná, kdyby se toho dožila, protože ona ho přihlásila do toho souboru. Znamená to pro mě hodně, protože to je jenom jednou za ten celý život, jelikož mám jakoby už starší kámoše, takže ti už to absolvovali, takže přišla řada na mě a těším se. S královskou družinou vyrážíme z dolního konce Doloplaz a jedeme si pro krále. Ten je zatím očím diváků utajen. Tak ještě rychle poslední úpravy a naši vyvolávači se už zhánějí po králi. Strečko, tetičko, chceš se z nás pěkně požádat? Ještě byste nemohli vašeho Jaro za krála dať. Dobrá tedy, když nám ho v pořádku vrátíte, tak my vám ho půjčíme. Jede král, nemá koní ani krab. Paní mámo, dejte kousek másla a bez sembo ta oběnka spásla. Jede král, nemá koní ani krab. Paní mámo, zloké, dejte trochu morke. S králem a družinou vyrážíme vesnicí. Jedeme dům od domu. Na každé zastávce vybírají vyvolávači dary pro krále. Máme krála chudobnýho, předtím velmi poctivýho. Okradného na horách, na dolách, na Krakovském mostě. Okradlému 300 koní z prázdného stání. Okradlému 300 volů z prázdného dvoru. A ti volí tak veliké rohy měle, že než je vláda obletěla, 3 mladé veseděla a jedny zachladila, protože pro ně místa neměla. A tak, dejte nám, matko, přece, aspoň to svinky plece. A nebo to klobáso, co se sněl 4krát do pášu. A svýho vranýho koníčka podepnu. Není, dívejte se, trochu pilin. Není z čeho, hleda, že byste si upekli cedozrní rohlíky nebo něco. Co? To nevypadá jak strohanka. Vy nás ani rohlíkem nechcete opít. Strohanko. To není strohanka, to jsme teďka umleli. Krásný. Tady mám koláča jinde. Koláč, jestli chcete. Ne, teda. To si dá. Ukáž. Na zapití. To neže. Máte pořádný průvod? Zatím to vypadá dobrý. Chvíli to vypadalo, že se k nám připojí autobus. Ale museli jsme to vysvětlit panu řidičovi, že nemůže, musí chvíli počkat. Tak. Děkujem. Za všecko děkuje náš pan král. My zas pojedeme o kousek dál. Na krála, chlapci, na krála. Na krála, hospodářo. Na krála.
jede král, nemá koní ani krav. Paní mámo, dejte kousek másla, aby se ta hověnka spásla. Přestaň, Mozeko, přestaň, maličko. A já promluvím alespoň slovíčko. Slovíčko jedno, nebo dvě. Však ono to dlouho trvat nebude. Na krála, paň mám, na krála. Máme krála chorobnýho, na všecké strany obranýho, ale předtím velmi poctivýho. Dejte nám grécárek, nebo klobáso, hrono másla, koláča. To jsme rádi, že jste se zase zakázali. Už jsme nevěřili, že přijedete. Ale co vám máme dát, když sami nemáme? Dívejte se, děti, jak smeti. Nechcete nevěsto? Nevěsto? 3 na Bronzu, já už mám. 3 tady máme na vdávání. Bronzu bych byl. Však, paní mámo, šáhněte pěkně z oboka. Ať nebolí vás roka do roka. A nebo hlava na větě. Ale mládenci, tady nic není, ani v tom žbánku to pivo není, se dívejte. To. Se dívejte, že tam nic není. Trošku vám dáme. Trošku tam je. Ten desátek tam je, Ale zadařilo se v loni, nedáte si trošku toho přepálenýho? To si dá. Naléte, pan táto, okoštujem. Já nebo paň máma? Paň máma. Víně, paň máma. Paň máma, naleje. Mě taky můžeš, konečně. Celé rok mě tady škrtíš. Takhle. Bacha, ty koně to nenasajou nebo zdivočí, jo? Počkej, mě padá kabla. Tak mládenci, na krála. Na krála. Na krála. Na krála. Jo? Chcete něco na zapití? Výborná, stačilo. Dajte mi trochu toho piva, pan táto. Aby nás všetci slyšeli, my musíme zpívat dost nahlas. No. Koláček už nechcete, že? Sucho v krku by bylo. Koláče jsme měli u sousedů. Dobrý byl. Věřím, že vy máte taky dobrý, my si dáme po průvodě od vás. Ja? A jináč, ale dáme na vůz. Dejte na vůz. Za všecko vám děkuje náš král. My zas pojedeme o kousek dál. Tak jeďte, chlapci, jeďte. Ať to stihnete dneska, ať nějaké kůň zase nespadne, nebo něco takového, ať se nestane. Pozor, poslouchejte! Našeho krála pěkně přivítejte. Máme krála chorobnýho, na všechny strany obranýho, ale předtím velmi poctivýho. Okradlého na horách, na dolách, na Krakovský mostě. Postuj, koníčko. Postuj, maličko. Ať si já promluvím. Tetičko, chvilečko. A tetičko Kotecká. Dejte nám na krála. Kohoutka, pan táto, slepičko. Ale ne radši grécárek. A nebo radši 2. My jsme doufali, že jste nepřišli vybírat zase. Odkud se beřete? Zdaleka, zblízka. Budete tedy vybírat na Petra, potom na Pavla. Na Petra Pavla, pak říkali, že nějaký Jura přijde, nebo Stan Jura vybírat zase. To už není, co byste chtěli vy? Jak říkáte, ale my vybíráme na krála, pan táto, a to se musí. Tak tady, nějaký ten desátek z toho vašeho statka? Tady žádný daňový optimalizace nefungují. Ještě asi nebyly na krála, tak napít nebo něco víc? Napiju se. S váma, pan táto. Jako? By taky mohlo, kouknáš? Tak na krála teda. Na krála. Na krála, hospodář, na krála. Na krála. Ořechovka. Výborná. Můžem dát? To je. Já nevím, můžete dát. Dejte nám na vůz. Ještě něco. Na vůz. Všecko, co máte, to bylo dobrý. Všecko, co máte. Jede král, nemá koní ani krav. Paní mámo, dejte kousek másla, aby se ta hověnka spásla. Na krála, hospodářo, na krála! Avránko, roztopte se na stránku.
Horáči ke kobylám, mládenci k panám, a já se dostanu ke stréčkové tetičce. To pivo jak křen mývajo v sedíčce. Odbévete nás, paní mámo, odbévete, než vám začnem střechodrat. A pod naše vrany koně pěknou slámoslať. Pojedeme za město, spasem obili všecko. Pojedeme za dědino, spasem všecko jeteleno. Alebo vědem, pan táto, vědem všetci do hospode a tam budeme Jest a pít a ve, pan táto, hospodář. To musíte všecko zaplatit. Tak já vám něco na toho krála dám. Hoši, aby vám to jelo. Kažte to? Chcete k tomu koláček zasušit? Koláček, když tak na vůz. Na vůz. Koláče dávajte na vůz. A na krála. A krála, hospodářo. Na krála. Jste měnili mašiny? Ještě ne, letos dobrý, letos drží. Jede král, nemá koní ani krab. Paní mámo, dejte kousek másla a bez sembo ta hověnka spásla. Na krála, hospodáře, na krála! Pro pána, strejčeko, nekremtérem sebe. Teď proto břošesko, nevlezete do nebe. Všechny ty přebytky dejte nám na krála. Dáme. Aby mohovinka maličkou křála. Také milá matičko, přidejte nám vajíčko. A k tému hodnou klobásu. Se si ho 3krát dopášu a svýho vranýho koníčka podepru. Ať to hoběnko nadarmo neotvíráme. Ale ty klobásy bych chtěl něčím zapít, ale. Co? To podejde, pan táto. To bude lepší. Letošní? Letošní. Ještě nebylo. Já si dám s váma, jestli možná. Já. 29. Silný ročník, já? Pojďte si dát sama, je tady jedna. Pojďte si dát sama, tak chceš si dát sama? Jedna zbyla. Na krála. Na zdraví. Na krála, hospodáři, na krála. To by bylo zajímavé. Taky se mi zdá, že tady přibývá. Úroda se urodila a doma se taky urodilo. Tady je to důkazem. Tak za všecko vám děkuje náš král. A my za spojerem, o kousek dál. Tož na krála, hospodářu. Na krála. Na krála. Jede král, nemá koní ani krab. Paní mámo, zlobě, řeďte trochu. Pro pána Strejčenko, nekrymte sebe, když čisto pro Česko, nevlezete do nebe. Vždycky netřebetky, jdete nám na krála. Ano, hoběnka, maličkou krála.
Letošní jízdě králů přálo počasí a především zájem návštěvníků, který je rok od roku větší. Jak se vám tady líbí na jízdě králů? Je to úžasný, krásná, už tak dlouho nebyla plně obsazená lidma. Já nemůžu nic říct jiného, než že je to tady skvělý. Jako každý rok je to super, vyšlo nám dneska počasí a sice nám trošku na začátku sprchlo, ale teďka už to vypadá všechno dobře, takže se mně velmi líbí. Tak já už na jízdě králu jsem, já nevím, po 15. třeba a miluju to, je to vždycky taková moje odpočinková akce, vždycky každý rok. Je tady krásně, nádherně, všecko je super. Yeah, it's a really good atmosphere. I really enjoyed here, and I really enjoyed dancing on the stage. And really just a great event all in all. Ty jsi jako jedna z mála tady pamatuješ první jízdu králu. Ano. A mohla bys nám nějak srovnat, kam se to posunulo, tady za králu? Je o 1000%. Jo? Ano. Už máme po průvodu a já teďka vlastně tady stojím s letošním králem, Adamem Janíčkem. Áďo, mám na tebe otázku. Cítíš se poctěn tím, že jsi mohl být král letos? Tak cítím, jelikož je to prostě jenom jednou a každý tam jet nemůže, že? Takže jsem poctěn a užil jsem si to. Zlobil kůň? Tak nechtělo se mu moc stát teda, pořád tam se mnou couval a cukal hlavou, ale dobře, odjeli jsme to, takže jsem šťastný. Pomáhal ti práce nebo jsi to zvládal sám? Tak práce mi hodně pomáhal teda, bez něho bych to si myslím nezvládl s tím koněm, ale pomohl mi dost teda. Prší, jen celé, jak ne koníčky, pojedeme na Luka, až kukačka zakouká. Prší, jen celé, a my domů nepůjdem, až to všecko přehrajem. Folklorní odpoledne je festivalem pozvaných souborů. Jako první se představila malá Olešnica Doloplazy s pásmem Prší. Přes obec, přes zelenou louko, měl mužské strapatý, zabílený moko, běžel přes obec, zeleným kabátkou, povídal, že neždal, jak se romátko. Druhé vystoupení bylo v podání mladých tanečníků z Olešnice, kteří předvedli pásmo sekáče.
Starší nebo chcete-li zkušenější tanečníci z Olešnice vystoupili s pásmem Prší prší. Sacan se představil s tanci Černá vlnka a kolečko. Polský soubor Komorno se představil s pásmem Suita šlonská. Valašské tance předvedl na letošní jízdě králů Hrochoťan ze Slovenska.
A teď sledujete tance Mlýnček, Krajspolka, Nojka Tiliš, Ta Angelská, Svatovská v podání slovinského souboru Karavanke. Jízdy králů se pravidelně účastní i významné osobnosti. Záštitu nad ní tradičně udržuje senátor pan Lubomír Kantor. Co byste popřáli jízdy králů do budoucna? No hlavně, ať to nepřestane, hlavně, ať ta radost toho čiší pořád dál, ať máme ty pocity, které máme dneska, tak to by mě úplně stačilo. Zmátý čaj se rozvoněl, jak přívětivý může zdát se den přes okraj toho šálku. Hodně věcí neviděl, byl příliš zabrán vlastním životem, vedl z dospělostí válku. Své hlavý věk, tolik bezstarostných vteřin, myslel, že se nikdy nezmění. A náhle najednou nechce se mu věřit, že ona nosí jiné příjmení. Letošní jízda králů nám pomalu jistě končí, za mnou již dohrává skupina Marian a já vám chci poděkovat, že jste letos byli s námi a těším se na vás zase příští rok tady u nás v Opazích. Naschledanou.